Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Po dlouhé době je to sedící video, je to strašný nezvyk po tak dlouhé době sedět před kamerou a nevlogovat někde při cestách. Proč jsme dneska tady? Asi jste pochopili z názvu videa. První disclaimer, mám tady modřinu nad rtem, byl jsem na korekci rtu, takže ne, nemám žádný herpes nebo nic takového. Prostě se mi tam udělala modřina, takže když tohle máme z cesty, tak se můžeme vrhnout do videa. Já jsem si strašně přál být taková ta youtuberi, která bude dělat s Kim's Haul. A to se mi právě splnilo, protože Kim Kardashian zrovna spustila pánskou kolekci Skims a já jsem se snažil sehnat všechno, co šlo. Snad neprovědět adres. Objednal jsem fakt jako všechno, co bylo dostupné. U všeho chybilo strašně moc velikostí, core třeba SML, což jsou přesně velikosti, které já bych si asi normálně vybral. Tak vypadá krabice, vypadá to hrozně hezky. No, to je zalepený. Takhle to vypadá. Jo, tak přesně takhle to vypadá. Kolik máme kusů? Máme tady, počkej. Ta kolekce se skládá ze třech kategorií. Je tam, myslím, cotton, což je bavlna, stretch a sport. Nevím úplně, jaký je rozdíl mezi stretch a sport, protože bych předpokládal, že stretch bude na sport, ale tady jsou to jako dvě různé kategorie. Ale snažil jsem se vybrat ze všech kategorií, aby se mohli všechny porovnat, protože jsem viděl nějaký videa na TikToku, kde si někdo objednával jeden druh a ten mu jako nesedl, že mu to přišlo takový jako klouzavý, nevím, něco takového. A myslím si, že právě měl tu sportovní kolekci, která bude taková funkčnější a bude z takového toho funkčního materiálu, takže to nebude asi příjemný na normální nošení. Co tady mám? Musím si podívat tu objednávku, aby jsme si to mohli dát do těch kategorií. Tohle je teda long sleeve, takže to tričko s dlouhým rukávem a je to z té bavlněné kolekce. To mám v M-ku, pak tady je další M-ko, to bude Skims Sport v barvě Gunmetal. To je taky M-ko. Tričko je taky takový true to size, bych řekl. Asi bych fitnul o velikost menší, tím, že je to funkční tričko. Jsou tady takový silly goofy ass švy na těch ramenou, což si myslím, že nemusí sednout každému, když má jako menší ramena, tak si myslím, že to tak jako divně odstává. Ale já s tím asi úplně problém nemám. Přijde mi, že to je takový úplý v podpaží, že asi když má... Já nemám žádný velký ruce, ale kdybych měl, tak si myslím, že to je takový nepříjemný, když člověk prostě běhá, já takhle jako neběhám, ale kdyby někdo takhle asi běhal, tak by to mohlo být trošku nepříjemný, protože takový, nevím, nemuselo by to tady být takový uplý a na druhou stranu by to mohlo být uplejší tady, except all of that mi to přijde jako příjemný tričko, jdu v tom vidět brdavky, což je normální, protože to je sportovní funkční tričko. Ta barva je fakt hezká, myslím si, že mi sluší ta barva. Jako další je tady spodní prádlo, oni tam mají v každé kategorii, nebo se to liší, oni mají asi tři délky spodního prádla, je tam 5 inches, 3 inches a myslím, že 7 inches. Já jsem bral jenom 5 inches, mám takový dojem, protože 7 inches byly ty sportovní a ty byly úplně vyprodaný, protože to myslím bylo nějak v té kolaboraci s NBA, já nevím, já se úplně ve sportu nevyznám ani nevím, jestli to je hokej. Podle mě to bude basketbal, podle mě to je s takovým tím oranžovým míčem a to bude basketbal. Je hrozně hezký to balení, by the way. Vzal jsem ponožky, ty tady čtu, že na tom balení je napsaný I am not plastic, je to jakoby z compostable materiálu z rostlin, což je docela hustý. A vlastně ta krabice je celá z papíru a není tam vůbec žádný plast, takže to je docela dobrý. Takže tohle jsou pánský lounge sock v barvě Onyx. Takhle už to přišlo. Přísahám, že jsem to neudělal já. Ježišmar, to je strašně příjemný materiál. Ale přísahám, že jsem to neotvíral a se to otevřelo po cestě. A tohle budou bavlněný boxerky v barvě choke. Jsem to tak debilně vyslovil, kdybych se učil anglicky první rok. Pak tady mám další trojpack a to jsou z té kolekce Stretch, taky 5 inches a je to v barvě Gunmetal. A ještě tady mám dílka, to je taky trojpack. Tady to teda vypadá, když se podíváte oproti těm ostatním věcem, jak jsou tady v tom hezky složený, tak tady jsou takový rozbordelený, takže to vypadá, že asi už to někdo zkoušel a pak to třeba vrátil nebo něco takového. Zjistíme, až to budeme otvírat. To jsou tílka v barvě Onyx a jsou bavlněný. Jo, takže to je všecko. Já bych teda první začal těma
bílýma boxerkama, když už jsou teda otevřený. Tohle je velikost M. Myslím, že to i odpovídá té velikosti, když se na to takhle koukám. Jsou fakt strašně příjemný. To je, myslím, ta bavlněná kolekce, ne? Je tam 43% bavlny, 43% modalu. Modal? To jsem v životě neslyšel. A 14% elastanu, což dává smysl přes boxerky. Hrozně se mi líbí tady ty detaily, jako tady toho loga. Já si myslím, že každý to spodní prádlo má jinačí, nebo z každé té kategorie spodního prádla mají jinačí ty pásky. A vlastně teď mi dochází, že vlastně z té sportovní kolekce já nemám žádný boxerky, protože asi byly vyprodaný. Protože tohle je bavlna, tohle je taky bavlna a tohle je ten stretch. Takže jediný vlastně, co nemáme, je z té sportovní kolekce spodní prádlo. Musím říct, že je to fakt příjemný a ta guma je pevná a je taková prostě, nevím, takový jako mega příjemný. Líbí se mi, že na těch boxerkách není žádný extra viditelný logo, jak třeba bývá na klasických Kelvinkách nebo tak. Všechno mají spodní prádlo, má výrazný loga a tady je vlastně jenom takovýhle v té barvě toho spodního prádla, takže to je super. Tak, tady je první spodní prádlo. Přijde mi, že je to fakt extrémně příjemný, ten modál v tom. Jak je to elastický, je to pěkně upnutý. Já jsem se bál, že ty americké velikosti budou přehnaný a že když si objednám M-ko, tak to bude jak L-ko, ale musím říct, že je to fakt true to size a hezky to sedí, je to příjemný. Líbí se mi, že ty 5 inches jsou trošku delší, ty 3 inches by byly asi posem a to mi přijde takový to klasický, co nosíme tady u nás, nebo já třeba většinou nosím. Ale přijde mi, že tyhle ty další jsou fakt pěkný. Takže tyhle jedny trenky stály 539 korun. Tady mám první tričko. Tady mám první tričko. To je z té kolekce Sport, ze které nemáme spodní prádlo. Tak máme aspoň tričko. Protože, jak víte, tak já chodím do fitka a sportovní trička se vždycky hodí. Tohle bude ta gunmetal barva. Na živě je to actually hrozně hezká barva, protože když jsem koukal na webu, tak to vypadalo tak jako zeleno-modře. Tyjo, na té kameře to taky vypadá tak do modra, ale na živo je to fakt taková šedivá, stříbrná. Je to ve velikosti M. Jako další tady máme ty žebrovaný tílka. Jsou teda v M-ku, jsou to ty, které vypadají, že už byly otevřený, tak se s vámi podívám. Ale jestli už někdo před mnou zkoušel, nebo je to moje premiéra. Ale možná ne, asi to vypadá, že tam jsou poskládaný, ale jsou tam nějak asi možná divně jenom poskládaný. Takhle byla to tílko, já teda nejsem úplně člověk, který by nosil tílka, protože na to nemám postavu. A tohle je tyhle jaká kolekce? To je taky ta bavlna, ale přijde mi to takový funkčnější, že? Kdybych byl člověk, co nosí tílka a byl bych člověk, co nosí tílka do fitka, tak bych si tohle asi klidně vzal, protože je takový funkčnější materiál, hodně stretchy. Ale nevím, jakože já kdybych si objednával, nebo takhle, samozřejmě jsem se mohl podívat na složení na těch stránkách, ale přijde mi, že když si objednávám bavlněný tričko, že bych čekal, že tam bude převažovat bavlna, ale stejně jako těch boxerek, to má 43% bavlny, což nevím. Trošku se taky i bojím, nebo bojím, to asi je jedno, když je to tady vzadu, že tím, jak je to stretchový a když to bude častěji prát, takže asi odpadají ty nápisy a to mi nevadí, protože to nejde vidět. Asi pro někoho, kdo je hubený nebo kdo má svaly, tak je tohle to very nice, je to fakt příjemný, ale pro mě, já mám trošku boky a necítím se v tom tím pádem úplně comfy, abych jako v tom někde chodil, přijdu si v tom jak těhotnej. Jsem strašně out of breath z toho, jak jsem se do toho soukal, ale nevím, přijde mi, že pokud člověk není, nebo takhle, každý si může nosit, co chce, of course, blablabla, ale přijde mi, že já bych se tomu vůbec necítil dobře, jde mi v tom vidět břicho, jde mi v tom vidět boky. Kdybych jel svaly, tak to miluju. Na ty tílka jsem viděl nejlepší recenze, takže pokud si myslíte, že by vám slušelo mega úplný tílko, tohle je M-ko by the way, tak do toho jdu. Za mě, I'm gonna pass. A já se ještě podívám, jo, sportovní tričko, protože tam je napsaný, že se to má prát ve studené vodě. Tady je to taky napsaný, že by se to mělo prát ve studené vodě. Já jako nevím, ale u sportovních triček asi bych, ne že úplně bych dával jako 60, ale apeš, přece jenom se v tom potíš, je to nechutný, tak by bylo možná fajn.
nevím, nebo je to normální, já vlastně vůbec nevím, já všechno beru na 30, pokud to není třeba bílý prádlo na spodní prádlo nebo tak. Takže já vlastně nevím, já tady, že jsem expert, ale vlastně vůbec nejsem. Když mi to napište dolů do popisku, jak berete sportovní prádlo, protože já naproti si mám normálně, jako jak se jmenuje, funkci sportovního prádla, takže já vlastně na to zmáčknu, vůbec nevím, co to dělá, takže možná to je v klidu. Další tu máme, co to je? Já jsem říkal vůbec ty ceny. Tohleto tričko sportovní 1350 Kč, což si myslím, že na sportovní tričko je docela legit. Myslím si, že tak stojí většina triček, i když třeba si koupíte lepší od nějakého Nike nebo Adidasu nebo tak. Pak tady máme to tílko a ta sada těch tří tílek stála 2650, což znamená, že tady mají jedno, ale tady mají po jedno. Co já vím, asi na tílku je to asi dražší, ale tím, že je to Skims a je to nějaká značka, tak asi je to v pohodě, I guess. A tohle tričko je teda Natural Long Sleeve v té Kyanite barvě v M-ku a to stojí 1550 Kč, takže tak myslím, že asi je to legit. Tohle fakt musím říct, že mně přijde, že to má vysokou gramáž a že to je fakt takový kvalitní, tak je stretchovější, ale přijde mi, že je fajn. Chtěl jsem si ho objednat v bílé a v černé, protože jsou takový barvy, co nejvíc člověk nosí a hlavně třeba pod věci nebo tak, ale chtěl jsem vyzkoušet všechny různé barvy, které můžu objednat. Takže vlastně tohle je ta Kyanite, máme tu Gunmetal, máme bílou a černou. Tohle není asi úplně barva, kterou bych si objednal. Je hezká, ale asi bych si běžně neobjednal. No a přijde mi fakt, já nevím, přijde mi příjemný, přijde mi, že má docela dobrý stříž, že není ani dlouhý, ani krátký, ale to uvidíme try on haulu. Takhle vypadá to tričko. Přijde mi, že je super dlouhý, teda super dlouhý, jakože to má super délku, že to je prostě tak akorát. Nelíbí se mi vůbec ta barva na mě, vůbec, jakože absolutně se mi na mě nelíbí ta barva. Já jsem tu barvu vzal jenom pro video, aby jsme si ukázali, jaký všechny barvy mají. Co já vím, no, kdy to bylo bílý nebo černý triko, tak to určitě miluju, je to příjemný, je to takový chladivý materiál, ale nevím, ta barva se mi nelíbí. Teď tady mám ten trojpack těch stretchových boxerek, tyhle mají teda taky 5 inches. Je to ve stejné barvě jako to sportovní tričko, tak to aspoň zkusíme dohromady a aspoň uvidíme, jak je tam rozdíl vlastně. Už vím, jak je tam rozdíl. First of all, můžete vidět, že tam jsou vidět ty loga. Jako na mě to působí asi trošku lacně, nevím. Jakože přijde mi, že takovýhle logo by mělo být jedno, jak to bylo u těch prvních boxerek, že vlastně takhle to vypadá asi luxusněji na spodním prádle, takhle to vypadá asi sice sportovněji, ale přijde mi, že takový to Chubby logo vypadá líp samotný než takhle, že to je kolem dokola. Ale musím říct, že je to fakt extrémně příjemný materiál, je to takový fakt hodně klouzavý, takže možná to je ten materiál, na který se lidi stěžovali, z čeho to je udělaný. Je to 91% ten modal. Já nevím, co je modal, pro boha. Je to vlákno, které je vyrobené na bázi regenerované celulózy. Základní surovinou pro jeho výrobu je bukové dřevo. Liocel. Liocel je taky nějaký vlákno ze stromu a je to dost promítají tomu, je to takový klouzavý. A pokud to má stejné vlastnosti, jako je liocel, tak liocel je skvělý třeba na léto a je to hrozně prodyšný materiál, je to totiž přírodní. Takže se mi líbí, že tady dali 91% toho materiálu. Takže vlastně ty ostatní věci jsou z nějakých takže bavlna a ten model jsou vlastně přírodní materiály. Takže většina těch věcí je z přírodních materiálů plus nějaký elastan, což dává smysl. Tohle tričko, který jsme si dělali předtím, tak teď koukám, že 92% je bavlna. Možná proto je to pocit, že to je tak jako těžký, tak jako příjemný, měkký. A je tam 8% spandex, což je vlastně něco jako polyamid, to takový ten stretchový materiál. Make sense. Jakože už asi chápu, co tím chtěla Kim říct. Takže tohle je dobrý. Nejsem si jistý, jestli tohle ten model bude vhodný materiál pro spodní prádlo, protože jako nemělo by to být podivý, ale bude to klouzavý. Takže to jsou tyhle. A ty stály taky 1550 v tom trojpeku. Jako poslední spodní prádlo tady máme bavlněný černý boxerky. Jsou úplně stejný jak ty první. Mají tady to logo vepředu. Je to stejný složení. Ale nevím, prosím přijde, že to černý působí trošku laciněji. Nevím, jestli tím, že jdou víc vidět ty různý švy, co na tom jsou. A úplně poslední věc, co tady mám z pánské kolekce, jsou ponožky. Jsou tam dva typy ponožek. Jsou tam tyhle ty mi přišly na tom netu takový luxusnější, byly jenom po jednom páru. Pak tam je
další sada, tam jsou tři páry a tyhle jsou jako lounge sock, tady mají napsaný, vím se, jak se jmenou online. Jo, jmenují se stejně, jmenují se lounge sock, ty stojí 539 a pak tam mají trojpack, který se jmenují men's tube crew sock a ty stojí 829, tři páry. Takže tyhle jsou rozhodně dražší, I can see why, jsou prostě fakt mega chunky, mají nahoře takovýhle jakoby nedokonalej střih, hrozně mi dávají Balenciaga vibe, jsou fakt mega, mega chunky a jsou prostě takový careless, že jako WTF, prostě mám drahý ponožky vibe. Dole je Skims, je to taky ta guma, která si myslím, že určitě se spere po třech vypráních, ale jsou mega příjemný, dokážu se představit, že to nosím doma, kde bych byl člověk, co nosí ponožky doma a strom Lubošovi, protože Luboš v ponožkách i spí, což mi přijde pěkně nechutný, napište mi dolů do komentářů, jestli vám přijde pěkně nechutný, když někdo spí v ponožkách. Je to přijde úplně šílený a přijde mi, že člověk je sociopat, když spí v ponožkách. Takže to jsou ponožky. Don't mind the mess, tady mám ty ponožky, jsou příjemný, jsou takový crispy, že prostě máš pocit, že máš nohu v dece a ne v ponožce, nejsou vůbec upnutý nebo tak jako příjemně, oni jsou zevnitř takový hrubší, takže prostě jsou prodyšný, není v nich vedro, je tam hodně prostoru, tady dole je napsaný Skims, možná bych uvítal, kdyby byly trošku kratší, možná asi jsou zbytečně dlouhý, ale na doma je to podle mě super věc. OK, tak tohle byl celý Skims haul. Dejte mi schválně do komentářů vědět, co se vám z toho líbilo nejvíc, co bych si měl nechat, co bych měl naopak vrátit. A dejte mi taky vědět, co bych měl objednat a vyzkoušet příště, protože mě tady tyhle ty věci baví a furt něco objednávám, furt něco kupuju, takže akorát podpoříte můj shopaholický, jak se to jmenuje, bad habit a rád to pro vás vyzkouším, ať za to nemusíte utrácet peníze vy. Dejte like na tohle video, dejte mi odběr a běžte na můj Instagram a vidíme se u dalšího videa. Pa, pa!